V jedné vsi žila hádavá Káča. Nikdo s ní nechtěl tancovat. Já mám takovou chuť tancovat, že bych tancovala i s čertem. Čerte, slyšíš? I s tebou bych tancovala. Jsem tu, Káčo. Slyšel jsem, že mě voláš. Fuj, to jsem se lekla. Kde ses to vzal? A tancovat umíš? Jsem ten nejlepší tanečník, co peklo stvořilo. Ale něco od tebe za to chci. A co by to mělo být? Ale nic moc. Jenom takový malý papírek, který podepíšeš svou vlastní krví. A potom spolu protančíme celou noc. Všechny dívky ve vesnici ti budou závidět. Nejdřív si vyzkouším, jaký jsi tanečník. A potom se rozhodnu. Pojď tancovat! Pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví? Starý pecsař není doma a mladý to neumí. Čerte, ty jsi vážně výborný tanečník. Ano, jsem ten nejlepší tanečník z celého pekla. Teď můžeme přistoupit k podpisu úpisu. Kde pak? Žádný úpis. Půjdeš se mnou k muzice. A hop. Co to děláš, Káčo 1? Jsi tak těžká. Slez honem dolů, než se rozlobím. Tuhle. Když slezu, ty utečeš. S kým bych pak šla k muzice? Káčo, slez. Jestli hned neslezeš, odnesu tě do pekla. To se tak bojím. A i kdyby, klidně půjdu a s tebou budu tancovat i v pekle. Káčo 1 hubatá. Čert by Káču rád schodil, ale Káča se ho držela jako klíště. Čert i do pekla s Káčou zaletěl, ale ani vládce pekel mu nepomohl. No tak, Káčo, měj rozum, slez, vždyť mě ani v pekle nechtějí. Kde pak? Kdybych slezla, ty mi utečeš. Ne a ne. Už mě bolí záda. Slez aspoň na chvilku. Tuhle. Když slezu, ty mi zmizíš. S kým bych tancovala? Nazdar, čerte. Kam jdeš? A koho pak to táhneš na zádech? Tahle Káča, 1 hubatá, mi skočila na záda a já ji nemohu setřást. Drží se mě pevně jako klíště a pořád chce tancovat. Čerte, nevypadáš moc dobře. Jestli chceš, pomůžu ti. Ty bys to dokázal. Jestli mi pomůžeš, odměním se ti. Tak dobře, můžu to zkusit. Hej, Káčo, přesedni. Skoč mi na záda a chyť se kožichu. Se mnou se lépe zatancuješ. Jsem ještě lepší tanečník než čert. No dobře, když myslíš. Mně je vlastně jedno, s kým budu tancovat. Počkej, přesednu. A hop. Káčo, jsi opravdu těžká. Síly mám dost, ale ten kožich, co mám na zádech, mě hřeje. Tak ten kožich sundej, rychle, ať začneme. Muzika už hraje. Jak si přeješ, Káčo? A ve vodě se pust kožichu, ať se neutopíš. Hop. Honza hodil Káču i s kožichem do rybníka. To byla podívaná. Mokrá Káča Honzovi lamentovala, ale Honza se na břehu jenom smál. Honzo, jsi pašák, jsem ti po čertech vděčný. Až přijde čas, odvděčím se ti. Dobře, ale jak se mi může čert odděčit? Jen počkej, uvidíš. Chtěl jsem se tě vlastně zeptat na pana krále, co si o něm myslíš? Nestará se o svou zem ani o svůj lid. Království chudne. Výborně, to rád slyším. A co princ? Princ je prý stejný, ale já myslím, že by z něj nebyl špatný král, jen kdyby dostal rozum. Na oba se dostane. Král i princ do pekla patří. Král si peklo možná zaslouží, ale prince je mi líto. Není špatný, mohl by se polepšit. Jestli chceš, můžeš prince zachránit. Zítra v pravé poledne buď připraven u královského hradu. Objevím se, pak zmizím a princi pomyslí, že jsi ho zachránil. A za odměnu ti dá 2 pytle zlatých dukátů. To zní dobře, prince zachráním, ale co se stane s králem? Neboj,
Přijdu si pro něj pozítří. Opět v pravé poledne. Dnes byl špatný lov. Vůbec se mi nedařilo. Jsem tu, princi. Přišel jsem si pro tebe. Půjdeš se mnou do pekla. Kdo jsi? Kde jsi tu vzal? Já jsem čert a přišel jsem si pro tebe. Žil jsi špatně a špatně se schoval. To ne, já nechci do pekla, neodnášej mě. Já se napravím, změním se, budu konat jen dobro, slibuji. Kde pak? Pozdě. Teď už ti nic nepomůže. Co pak se tu děje? A kdo jsi ty? Ty jsi čert? A chceš odnést našeho prince do pekla? To ne. Okamžitě zmiz, nebo ti vypráším kožich. Bla, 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 bla. Díky Honzo, můj zachránče. Kdyby ses tu neobjevil, jistě by mě do pekla odnesl. Zachránil jsi mě. Děčím ti za svůj život. Řekni, co by si přál? Rádo se stalo. Pokud mohu, přeji si 2 pytle zlatých dukátů. Je zde ale jedna podmínka. Musíš slíbit, že se polepšíš. Jinak je tu čert brzy zpátky. Já, princ, slavnostně slibuji, že se polepším. Honza prince zachránil. Za to jeho královský otec měl velký strach. Náhle litoval, že byl tak špatný král a chtěl se polepšit. Zavolal si Honzu a prosil ho, ať mu pomůže. Honza měl plán. Jsem tu, králi. Jistě mě znáš? Chystej se. Přišel jsem pro tebe, protože jsi špatně vládnul. Slituj se, čerte. Mrzí mě, že jsem byl tak špatný král. Polepším se. Kde pak? Pozdě. Pojď a nezdržuj. Cesta do pekla je dlouhá. Nazdar, čerte. Co tu děláš? Vezmi nohy na ramena a rychle zmiz, jinak s tebou bude zle. Honzo, snad si nemyslíš, že se tě leknu. Král patří mně. Ale ne, čerte. Ty to nechápeš. Já nejdu zachránit krále, ale tebe. Běží sem Káča. Hledá tě. Tak tady jsi, ty moje čertisko. Rohaté, víš, jak dlouho jsem tě hledala? Pojď ke mně, ať si můžeme zase zatancovat. Ne, pomoc, letím do pekla. Tak, pane králi, čert je pryč. A pokud dodržíte slib a budete vládnout, jak máte, už se nevrátí. Ale s kým teď budu tancovat? Třeba se mnou. Jenom nesmíš být tak hubatá. Tak nebudu. Pojď už, slyším muziku. A já královsky a svatosvatě prohlašuji, že budu řádně panovat. A tak se stalo. Káča přestala být hubatá a netrvalo dlouho a konala se velká svatba, na kterou přijel i pan král. Já jsem princ A a budu zlobit. Je zde ale jedna podmínka. Musíš slíbit, že se polepšíš. Jinak je tu čert brzy zpátky. No a pak Káča vlastně zmizí. Honza hodil Káču od kožich. To byla podívaná.